Takže oni mají všichni hrát? Už to nahrálo. Dobrý. Bude akce. Bude akce. Dělej, pojď. Jdem. Pojď, chytej. Já jsem taky potřebný ještě. A je to není nikam kam. Co to bylo za večerníček? Čum. Roztáhni mi to. Já, Pája. Já. To je pískavička, To nemůžeš netrefit. Já je to tam, Hej Čumo, proč to svítí červeně? Točíš. Tohle je Čum. To je vyvitá baterka. Viděl jsi to? Sám jsem nedoufal, že to je tak dobrý. To natáčíš nebo? Jak tam zaplul. Pust to sám to si dám do svého rodinného videa, ty vole. To je vůl. To je úplně jiný člověk. Keriku, ty to smrdíš z držky, když jsi blil, ty vole. No, pust to. Jdeme na kebab, Ne, počkej,